nedání přednosti v jízdě. A ještě si pan složil rychle sednout dozadu. To já jménem zákonu jízdám, jak jsem podrobil na rychlou. No. A ty si jenom. A já vám nebudu lhát. Já vám nebudu lhát, já jsem pozitivní. A myslím, že teda si... A na to pozitivní? První týdce jsem měl třeba dva dny. Nevím, jestli budu pozitivní, ale maruhanu tu jsem hulil třeba ráno. Vaše finální verze odmítáte se momentálně na místě podrobit? Normálně jsem podrobné. Ale já jsem pozitivní. To odmítám. Odmítáte.